co to je? Ahoj, já jsem Maky a vítám se u dalšího obíčka s Fendou. Dobrý den. Dneska tady máme opět Ben Maky obě, tentokrát je to v noci, takže se úplně mega na to těším, když se takhle to dalím. Tak samozřejmě mám tam oblíbené své koule, jako vždy. Jo. A je to v noci, prostě je to zase něco jiného. Takže pustíme se do toho. Sakra, já jsem čekala, že budeš skákat do toho zeleného. Ne, já jsem právě to nejdřív vyzkoušel, já jsem nejdřív přes to šel. A pak najednou prostě, jo, jde to. Ok, já jsem nespadla, takže pohodě, no. Chápu. Jsem tam spíše takhle, jakože nedoskočila na to žlutý. Můj skok byl krátký a neodhadla jsem to. Dobře. To se stává. Jo, stává. V pohodě. Ježiši, proč je to? Mám na pomoc. Chceš fotku? Jo, můžeš. Jaký dobrý, jako celkem, jak ty tam úplně pomoc. Sakra. Já jsem jako celkem v pohodě, nevím, jak ty. Jo, ne. Já taky, Maky. No. Pane, já celkem v pohodě, vidíte ho vzadu? Teda vepředu? Tady? Pomoc. To je dobrý. Jo, a pokud jste teďka před chvilkou slyšeli nějaký pískání, tak to byly morčata. Máme teďka tady v chodbě. No, stává se. Jakože nechci říkat, já si myslím, jo, že to bude trvat dlouho, než tam doskáče. Ale jako, no by to nemělo trvat tak dlouho, jako... No, počkej, to je celkem jako je lehký, jakhle. A přijde mi, že některé ty zelené body jsou celkem i v pohodě. Mám tohle. Jo, já když se na to nesoustředím až tak hodně, tak to taky půjde. Já jsem se teďko právě na to třeba nesoustředil vůbec, ale já jsem to proskákal úplně... Dobrý, vidíš, jsem tam, sama, to sama bylo to vidíš. Easy, to na poprvý jsem to dala. Teďko tady skáčeme po těch, po... Po modrých, že jo? Po zubních kartáčkách. Jo, to je ono, to slovo, to je zubní kartáček. Já jsem nevěděl, jak to říct, no. Jestli někdo lidi máte modrý zubní kartáček se žlutýma štětinkama, napište to do komentářů. Já ho nemám teda. Já taky ne. Já ani nevím, jaký mám. Dobře. Já fakt nevím, jaký mám kartáček, jakou mám barvu, nevadí. Stalo se, asi se pak půjdu podívat. To máš vědět. Já to fakt nevím, ale... Trošku problém je to, že já jsem už teďko dvakrát spadl. Nebo spadl. A já to mám. Dvakrát jsem vlezl na ty štětiny. No. A vždycky jsem dvakrát zčervenal. A umřel. Zčervenal, nechceš mi to ještě předvíst jednou? Jo, už jsem to viděla, zčervenala ti hlava. Ano, červený ksicht jsem měl. Jako, takže znova, ne, dobře, teď jsem spadnul. Dobře. Já se na to vykašlu. Tak tohle mě normálně potěšilo, že jsem to zvládla dřív než Venda a VTSNO. Dobře. Já to dala na poprvé. Ale víc co nejhorší na tom to, že já prostě se toho ani nedotknu. Dotkl prostě... se s nohou. Ale prdlej, jsi nedotknul. Špičkou, jak jsi skákal dopředu. Tak jako, jak se toho mám dotknout, nemám... No se zastav, ne? Protože ty jsi udělal krok a vyskočil si a tou špičkou se z toho dotknul. Jasně. No fakt? Mám to... Teďka ses dotkl patou. Podělaný kartáčky. Počkáme, jako. Podělaný kartáčky, to fakt není možný tohle. Máš skákat pomalu jako já. Ale já skáču pomalu, dneska... vidíš to prostě, co to je, tak jsem se to... zastav. Ne, nedotknul jsem se toho. Podělaný Roblox. Ale, ježiš, to mě fakt jako baví. Nechci spadnout ještě? Že by to Venda už měl? Čekám, kdy zase umře. To, co to je? Ty, můžeš mi toto vysvětlit, že na posledním, a úplně normálně to je v pohodě, a na, přesně na tom posledním to prostě tam nejde. Začala se ti klepat ruka. Ne, nic se mi neklepe. Mě se klepe teďka břicho, jak se směju. Hele, toto není možný, jako to už. Tohle fakt už není normální, jako. Tohle mě fakt začíná bavit lidi. Když tak zkuste si to teda, pokud tam bude odkaz, samozřejmě známe. Teďka to budu tam dávat já radši. Ale zkuste si to, a jestli teda taky tam takhle padáte jako Venda. Pojebaný kartáčky, ty vole, už ale... Chceš to přeskákat? Ne, to je dobrý. Dobře, škoda. To byla největší potupa, kdyby teďko přišla Makina ke mně tady k počítači a tak pojď, já to udělám za tebe. Mhm, já tě mám teďka seklýho na jednom místě, ale v pohodě. Aha, takže Roblox... Dobrý, už je to v pohodě. Roblox blbne.
Na konci jsem tě stihla. Já už jsem čekala, že se spadneš. Dobrý, mám to. Ach bože, ty jo. Mějaký skáče pomalu, takže slyšíte skoro každý moje zastavení a všeho. Ale aspoň to skáču. Jak to skáčeš? Pomalu. Nevím, že já vím, že když skáču jakoby furt, že držím dvojitý ven a jenom jako mačkám space, tak já to pak jakože, nevím, jak máš prostě delší ty skoky, tak já to pak nestíhám a spadnu většinou. Jasný, chápu, no. A dobrý, pohodička, teďko no. Po čem? Jo, po tomhle. A já už myslel, že budeš skákat po tom druhým, škoda. Hej. Vážně jsi musela skočit přede mě? Nemáš skákat za mnou. Ach bože. Ano. Ne, to nejseš ty. To škoda. Ej, tohle je dobrý. To já slyším za mnou morčata, jak se tam honěj. Jo, slyšíme tam morčata, oni tam furt neustále tam běhají jak dementi. Jo, jo. Mám to. Super, já taky. Počkej, teďka nevím, po čem mám skákat. Vážně, já musím skočit? Dobrý, na poprvý. Mě tam schodil. Proto nikdy nechoď za lidma a mám tady své oblíbené lízátka koule. Modré. A počkej, po čem mám skákat? Po tom modrém. A co je tam modrý a tam vidím zelený? Jo, myslíš po tom bílým, po tom okraji. Po tom mám skákat? Po tom projdi. Má mě promenáda. Aha. Dobře. Věna čekala něco těžkého, chápu. Já úplně VTF jako přes co mám skákat a tam nic nemění přece. Hele, vždycky ti napadne nějaká ochcávka, že vždycky jde jakoby krajem, když tam nejsou jakoby ty bloky, že tam nesmíte. A teďka tě to nenapadne a ty si na čem jsi spadl? Já jsem nespadl nad ničím, já prostě jdu a najednou z ničeho nic umřu. Nenarazil ty jsi dotknul toho červeného? Ne, nenarazil jsem do ničeho. Určitě se dotknul toho červeného. Ne. Určitě jo, Vendo. Čekám, že zase dlouho už nebude točit se mnou oby. Ne, nebudu. Výjimečně, nejsem anebo já trest, ta naštvaná. Za trest ty se mnou natočíš Petrovo oby, děkuji. Ne. No. Jo. No. Nikdy. Za trest. U toho jsem se fakt naštvala. No, za trest. A musela jsem si stěžovat. Prostě za trest. Ne, žádný za trest. No jo. Ne. Tohle bylo nebezpečné. Ká, proč jdeš přede mě? Proč nečekáš? A kde seš? Když jsi pode mnou, ty vogo. No teprve teď, ale. Ale houby, celou dobu jsi byl za mnou. Ne, nečekáš. Vidíte to lidi, jak makina nečeká, nemá mě ráda. Ale houby. No, ne, jo. Ne, jo. Já už tam skoro... Aha, já spadnu úplně až dolů na tý modrý, skvělý. Ty bogo, a jako tohle to mám jako skočitý. Skvělý. Jak? Já toto obíčko nesnáším. Sakra, teďka se bojím, kudy mám skákat, jestli po tý... Řekla bych, že po tomhle tam. To musím doskákat, aby Venda nevěděl, kudy skáču. Makino, já vůbec nevím, kde seš, jo? Nahoře v pohodě, už čekám. Už čekám. A počkej, zkouším tě najít. Jo, už tě vidím. Ne, nevidím. Jo, vidím tě. Krása. A tady je tvoje vyvolená, Vendo. Sakra, jsem myslela, že poběží pod tam modrým. Ne, ne, ne. Aha. Já nevím, asi Vendo máš jako moc velký nohy. Hele. Ticho buď, anebo za chvilku budeš mít velkou hlavu. Co? Napuchlou. Dobře. Pohodě, pojď, vidu, krása. Vidíš, jak jsi šikulka. Já jsem nejlepší. Já jsem čekal, že makina se tam bude... Hej, proč mi to nedal checkpoint?
Nevím. Já jsem zase tady zpátky neprojdu. Tam na tom zelenomodrém, modročerným. Můžu to přeskočit. Makino, chcípni, prosím. Nic, jsem umřela teďka v klidu. Jo? No, ale rád. Já tady já neprojdu, já mám moc velký vlasy. No najednou má, zase si někdo vymlouvá. Já se jdu dát pryč, jo. Ale jako, mi to taky nejde. Nechci nic říkat, jo. Tak já jdu dát pryč vlasy. Ne, Maki, mi to nejde ani tak. Tady nemusíš. Ne, nemusím. Hele, skip. Okej. Okay. Nevejdeme se. A nemáme to obskakovat? Zkus to obskočit. Ne. Okej. Okay. Tak chvilku počkáme. Protože já jsem to tam procházel a jako koukej, hele, koukej, jak jsem úplně, jo. A ty tam máš velký místo, no. Teď jsem takhle. A teď se koukej na to druhý, protože už mi za chvilku zmizí ta koule kolem mě. Aha. A hele. Tak počkej, tak to je divný, když mi to funguje, tak co to je zase za čáry tohleto? Tak já si jdu dát sundat vlasy, protože... Ne, už to nejde. Já to zkusím bez těch vlasů. Já to zkusím bez Haně těch... Haně, běž pryč, ano. No, vždyť už se rozkládám. Ne, Maki, nejde to. Já to ještě zkusím. Já mám moc velký jako ruce, kdybych dala pryč i ruce. Já to nedám rukou, takže smůla dáme. Chvilku si dáme pauzu. A přemístíme se na to druhý stanoviště. Dobře, přemístili jsme se, nebo spíše Revilo nás přemístilo. A vlastně jsme už na konci, okej, okay, tak to nám chvíli jenom tohleto poslední, což jako nevadí vůbec. Pojď, Maki, jdem se houpat. Ježiš, to je hustý! Bože. To je blbý. Jo. Ale je to hustý. Můžu se ještě houpat tady na houpačkách. Mhm, co je tohleto? Nevím, to ani neznám. Jo, znám, není to takový, to jak si na to stoupnete, jak to jako jak houpačka, ale stojíte na tom? Myslím, že jsem na tom byla u nás. To se točí doma. Do kolečka přece. Jo, tak tohle do kolečka, tak pak je úplně, okay. Jo. Vidíš, jak se hejbu, ne, nehybu se. Nehybej se, a ono pak předtím bylo, no to už je dávno, co to bylo, ale takový to, jako vypadalo to úplně stejně, ale neměl se to takhle rovně, ale trošku, jak to říct, jakože... sešikmený, nebo jakože víc prostoru tam bylo jako do L-ka a prostě jakože roztáčeli jste to svojí vahou. Dřív aha, mi to moc nešlo, protože jsem byla až moc tintítko, když to tak řeknu a neměla jsem na to váhu to přetočit. Ale pak už mi to šlo, teďka si myslím, že by to šlo, jenom jak bych se na to postavila. Dobře. Ok, já si myslím, že tady jsem to mohla hezky ukončit, měli jsme tady menší rage u Wendy, což se mi strašně líbilo, co si budem, ne. Vám určitě taky. A my se teda uvidíme u dalšího videjka, či obíčka určitě, ale tu si dáme se chvilku pauzu, ať Wenda trošku schladne, že jo, známe se. Jo. Takže se mějte krásně a čus. Čus.